Většina z vás jistě ví, že Braník založil někdy na úsvitu věku slovanského osídlení českých zemí praotec Kula, přímý potomek praotce Čecha. Za panování Kuly byl Braník nejdůležitějším centrem na území dnešní Prahy. Vzkvétal tu obchod, řemesla i zemědělství. Braničtí byli známi jako neohrožení bojovníci proti cizím nájezdníkům. Oproti tomu nedaleký Vyšehrad, kde v té době vládla kněžna Libuše, vyloženě živořil. Náš příběh začíná v době, kdy praotci Kulovi tahne na 50. Kula je vdovec. Jeho žena se nešťastnou náhodou utopila, když kontrolovala služky peroucí ve Vltavě velké prádlo. Praotec má dospívajícího syna Kulíka, který je jeho velkou pýchou. Kula je stále při síle a není divu, že se do něj zakoukala svobodná kněžna Libuše. Ani on nezůstal vůči jejím půvabům netečný a stal se Libušiným milencem. Jednoho dne ho kněžna požádala o naléhavou schůzku na neutrálním území Podolí. Kde pak je ta Libuše? Snad už brzy přikluše. Nádherné okolí je tady v Podolí. Skály se pnou, Vltava šumí, mohutné větve slunce tu tlumí, dobytek tučný samý lůj, po květech včely se batolí. Fuj! Tu housec ovcí, tu stádo krav. Buď Kulo zdrav! Uf, to jsem selek. Máš na říze flek. Víš, že jsi můj kocourek. Ještě pusu na líčko. Ty můj milý hrdličko. Nebo milá. Mezi moje ctnosti patří vize budoucnosti. Abych se z ní nepoblila. Sám by si selek, kdyby Kulo milý věděl, že na stolci, kde si seděl, bude sedět Horálek. Zradky nechme psovi, co ti v hlavě hoví. Ještě v tomto dni na Bráník se vyprdni, opusť ho a dej se ke mně. Vyšehrad chce tvoje sémě. Vyšehradská kapitula touží volá. Kula, kula! Odejít a z Bráníka Havran kráká nevermore, i mé srdce naříká. Tu začíná spor. V Bráníku tam můj lid žije. Nechci žádný Vyšehrad. Libuše, tě nebuď zmije. Bráník nade vše mám rád. Já, že prý jsem had, tak už si mě kulovem. Nabízím ti celou zem, tobě i našim dětem. A staneš se knížetem. Netlač na mě, kněžilý. Klid. Neopustím já svůj lid. Ano. Neučiním na něm zradu, proto na srdce ti kladu, bez pláče a křiku, stlum volání vaječníků. Nevím, kam furt spěcháš. Takže ty mě radši necháš. Víš co, Kulo, měj se skvěle. Bráník, strč si do prdele. Když to vezmu zkrátka, udělal jsi z nepřítele. Pomsta bude sladká. Ach ty ženy, rychle spění, není s nimi k vydržení. A teď zůru do Bráníka začít trochu žít. Do ranního koropění lahodnýmo pít. Zhrzená Libuše se vydala vylíci srdce přetékající hněvem za svou sestrou Tetou na hrad Tetín. Zatímco Libuše dokázala věštit vzdálenou budoucnost, Teta prosla jako přírodní léčitelka a i jinak ryze praktická žena. Jenom neměla ráda chlapy. A to byla voda na Libušino rozuřený mlýn. On řekl tobě, že si zmije a že prý včera se bojí. Předčasně v pozoru stojí. Tam bude nějaká alergie. Viděla jsem chlapa, jak po vzduchu lapá. Stačí drobný hmyz a ty chlape navždy zmiz. A kdo pak je to? Snad tvůj milý? Nesmysl. Chlapi, netrhajme žíly. Jmenuje se Přemysl. Tu pod hradem dole byl by zorat pole. Já mám tě od stanic. Sám o sobě ti řekne víc. Máš sice prosté střelíce z líčí, z tvých rukou však cítím sílu výčí. Tvůj pohled, hledí vilně. Tvé oči hledí vilně.
a mé vaječníky zatřásly se silně. Hned jak jsem spatřil Libuši, zamiloval jsem se až po uši. Jak je něžná tahle kněžna. Srdce mi buší jako zvon, jen zahlédl jsem tvojí tvář. V kalhotách mám co na tváři slon, když zím sladkou svatová. Proč se ti tak ruce potí? Jak ten oráč trapně vzdychá, připadám si trochu lichá. Staň se, kněžno! Staň se, kněžno, mojí chotí. Teď jsem se ztratil. Chci jenom a pouze tebe. Přinesu ti modré z nebe. Přinesu ti rudé z pekla. Stačí, abys ano hekla. Ani rudé, ani modré. Jen jedno je pro mě dobré. Někdo mi krev pije, jenom tím, že žije. Mám ho zkrátka dost. A ty ho pošleš na věčnost. Tak za tebe se vdám, to ti Přemku přísahám. A kdo to, kněžno, je? Kdo ti nedá pokoje? Taková- Rozmáznu ho jako mola. Taková nula, jmenuje se Kula. Sejmeš toho vola? Znám tohodle maníka. Od někud zbraníka. Do týdne mrtvo. Patrně jen můj milý. Kula udatný jere. Souboj s ním je na tvé síly. Kdy ti hlavu neusek, neudělej kravinu. Má snad nějakou slabinu? Bojí se včel. Vida, to jsem nevěděl. On to taky tají. V hlavě mi už plány zrají. Žádná lest mi není cizí. Využiju produkt hmyzí. Toto teď přemysl před svědky ti tvrdí, že Kula za týden do hlíny prdí. Hubana na to. Pozvu Kulu na panáka, snad ho dobré pití zláká. Medovina výtečná, bude jeho konečná. A tak se příštího týdne v krčmě potkali dva muži. Za pozvání, Přemku, dík. Příjemný si společník. Žízní se mi jazyk láme, co dobrého si k pití dáme? Jak nedočkavě slenku drtí, už to mám. Na to, co ti objednám, nezapomeneš do smrti. Teď přikročím k činu. Objednám mu medovinu. Pak se rychle vytratím, útratu nezaplatím. Řeknu mu, že nemám klid. Musím rychle odejít, že jsem oral, ale málo. Kolečko se polámalo a já ho musím opravit. Tady to je, vaše nápoje. Přinesla bych vám i psaní, kdyby na mě nešlo chcaní. Na zdraví a dlouhá léta. Ať brání stále vzkvétá. Za chvíli je po něm vetr. Já umírám a opuchám, už brzy si ke kytkám ze spodu začuchám. Zavolejte mého syna Kulíka, ať u otcovi smrtelné židle naříká. Je to snad zlý sen! Můj otec je otráven! Zrada, synu, nečistý úmysl. Proto zůstam bdělý, za mojí smrt nesou vinu ty prokleté včely a tasketa Přemysl. Až zmizím do říše stínů a ty vezmeš po mně vládu, mám pro tebe jednu radu, zakaz stáčet medovinu. Medovina! Nikdy více. Nad medem bude prohybice. Slibuji ti, tatínku, že v našem braníku, dokud bude slunce zářit, kážu pouze pivo vařit, kážu pouze pivo pít. Teď už musím odejít. Odcházím s klidem na duši, jen pozor na Libuši na oráče. Moje srdce pláče!
Nechť v klidu spočinou jeho ostatky na posvátém místě, které nedaleko tu je. A k úctě věčné památky to místo kulovna ať sluje. Konec.